Razie mezi modelkami. Toto je údajná hlavní pachatelka, majitelka modelingové agentury a někdejší finalistka soutěže Miss Irena Chlebovicová. Z trestného činu kuplířství a zločinného spolčení obvinili naši detektivové celkem 6 osob. Chlebovicová měla posílat své modelky k zákazníkům nejen jako hostesky, ale i na sex. Údajně i do Francie. Kauza má ale zajímavou zápletku. Česko nedávno vydalo Chlebovicovou francouzské policii, a to i přesto, že hlavní část trestné činnosti měla spáchat u nás. Teď nesmí opustit Paříž. Já jsem prostě ve Francii 2 roky nebyla, já jsem tady žádnou trestnou činnost nepáchala a nikoho to v Čechách prostě nezajímalo. To vás prostě naloží a odvezou. Advokát šéf modelky tvrdí, že za jejím vydáním do Francie může být pokus ututlat pozadí kauzy v Česku. Vypadá to hodně účelově. Podle Chlebovicové byly totiž mezi klienty jejich modelek také některé vlivné osobnosti v Česku. Její vydání do Francie prý navíc iniciovala sama česká policie. Stát místo toho, aby hájil své občany, tak naopak na ně podává vlastně informace do druhých států. Žalobci ale odmítají, že je vydání účelové. Souzena pro naši věc bude u nás, takže my si z té Francie zase zapůjčíme zpátky, když to takhle řeknu. Francie si oficiálně vyžádala. Chlebovicová trvá na své nevině s tím, že dívky se vždy rozhodovaly sami. Kauz údajného kuplířství s modelkami bylo v Česku víc. Dívky lákají vysoké měsíční výdělky. Mělo to být zhruba nějak za 4000 euro. Obviněná šéfka modelingové agentury Chlebovicová čeká v Paříži na klíčový výslech. Pak se pravděpodobně vrátí do Česka a chce o celé kauze podrobně vypovídat před českým soudem. Jiří Hynek, Televize Nova.